Dobrý den, vítejte u pořadu Nebezpečně. Kolik hotelů a restaurací nepřežije letošní sezónu? Nebo se blízká na lepší časy? Na to se budu ptát našeho dnešního hosta. Je jím prezident Asociace hotelů a restaurací Václav Stárek. Dobrý den. Dobrý den. Vy s těmi lidmi, s těmi restauratéry a hoteliéry mluvíte každý den. Co je k dnešnímu dni úplně nejvíc trápí? K dnešnímu dni nejvíc trápí dvě věci. Za prvé, zda udrží svoje zaměstnance, někteří, kteří skutečně ještě dlouho budou čelit problémům. A potom asi to, kdy se k nám zase vrátí zahraniční hosté, protože to je přeci jenom více než polovina cestovního ruchu v České republice. A pokud k tomu nedojde poměrně rychle, tak ty problémy budou pokračovat. Jak to vidíte vy? Kdy se k nám z vašeho pohledu vrátí ti zahraniční turisté? Kdy zase se budeme prodírat po staroměstském náměstí například, nebo Českým Krumlovem? Tak my asi úplně nechceme, abychom se prodírali davy. Já si myslím, že každá krize je zároveň příležitostí. A tady je příležitost opravdu postavit cestovní ruch na trošku, řekl bych, lepších základech. To znamená, hosté, kteří tady chtějí bydlet delší dobu, chtějí vidět něco z kultury, z historie a případně se sem chtějí i někdy vrátit a jsou ochotně za to utratit nějaké finanční prostředky. To, co se odehrávalo mnohdy i na Karlově mostě, bylo způsobeno mimo jiné tím, že tady bydlelo spousta lidí v bytech za 10 euro po 10 bydlících, spolubydlících a samozřejmě tahle ta klientela příliš neutrácí, ale naplňuje hodně ty ulice. Takže my bychom byli rádi, kdyby ty ulice byly naplněny, tak jako běžně v těch turistických městech, ale rozhodně ne přeplněny lidmi, kteří vlastně nejsou úplně těmi cestovateli nebo turisty, tak jak je vnímáme my. Ale co právě těmto zabrání přijet znova a znova obsadit ty byty po těch 10? Co jim zabrání, nevím. Zatím prochází, je v poslanecké sněmově novela živnostenského zákona, kterou předložili vlastně zastupitelé města Prahy a která právě umožňuje městu nějakým způsobem regulovat třeba ubytování v bytech. Já to vnímám jako opravdu zásadní hrozbu toho, aby se turismus v Čechách zase vrátil k takzvanému overturismu. A protože my bychom byli rádi, aby ten znovu nastartovaný cestovní ruch opravdu byl tím správným podnikáním ze všim všudy, s dodržováním veškerých předpisů, protože to je jediná cesta, jak udržet kulturu toho cestovního ruchu do budoucna. No a jak vy jste se ptala na to, kdy se sem vrátí turisté, tak samozřejmě, co se týká Evropy, já věřím tomu, že to bude poměrně rychle. Jak víme, tak budou v podstatě fungovat Green Passy na úrovni Evropské unie. My budeme rádi, pokud budou takto fungovat a budou fungovat efektivně, protože umožní lidem prakticky opět volné cestování. A trošku máme starosti s těmi ostatními zeměmi mimo schengenský prostor, jako jsou Spojené státy, Kanada, dneska už i Velká Británie částečně. Je to vlastně Rusko, část Asie, Emiráty, to jsou všechno destinace, odkud k nám lítali lidé na delší dobu, na delší pobyty a byli to velmi důležití hosté pro náš cestovní ruch, dokonce i pro naše lázeňská centra, lázeňská města. Vy myslíte, že se budou bát sem přijet? Já si nemyslím, že se budou bát. Tam jde hlavně o to, jaké budou mít podmínky pro ten příjezd, protože málo kdo bude ochoten přijet a být například v karanténě. To znamená, stejný princip, jako běží na té evropské úrovni, a zatím to vypadá, že by to tak mohlo být, tak by měl fungovat i jako ve vztahu k těm ostatním zemím. Jestliže má někdo očkování nebo je testován, pak by měl bez problému mít možnost přijet k nám a možná v těch dalších krocích už bez jakýchkoliv dalších restrikcí. A na tom bude hodně záviset to, jak se bude odvíjet léto letošního roku, nejenom pro ubytovací služby a pro restaurace, ale hlavně i pro ty další služby, ať už jsou to průvodci a ostatní, u nás v rámci České republiky, v těch místech, kam ti klienti v té době, nebo v době předcovidové jezdili, protože něco jiného jsou... Český Krumlov, Karlovy Vary. Něco jiného jsou rekreační místa a oblasti, jako je třeba Lipno, Lipensko a další. A něco jiného jsou města, která jsou závislá na konferenční, kongresové turistice, korporátní turistice a to všechno je potřeba obnovit.
Kolik takovýchto hotelů zaměřených i právě na tuto turistiku, o které mluvíte, kolik jich z vašeho pohledu letos skončí? A nebo už i skončilo? Jaké máte signály? Já bych řekl, že ještě předčasné jako to hodnotit, ale my jsme udělali průzkum někdy koncem března v polovině dubna mezi našimi členy. Zúčastnilo se ho zhruba 600 subjektů, což je poměrně dost velký vzorek. A co se týká restaurací, tak to může být až třetina těch, kteří říkali, že nevědí, jestli znovu otevřou. Co se týká ubytovacích zařízení, tak je to něco kolem 10%. Není ono to takové trochu oživení toho trhu? Protože jedni odejdou a noví s novými vizemi a s novou energií do těch prostor prázdných zase nastoupí? Je i není. Protože, víte, já jsem potkal spoustu provozovatelů například restaurací a byli to lidé, kteří se v tom oboru i docela jako vyznali. A tam jsou dva faktory. Za prvé tady nějaká původní klientela. Vemte si třeba polední menu a polední vlastně ten provoz těch restaurací tady v Praze ve městě je hodně závislý na tom, jestli jsou lidé v práci, jestli netráví ten svůj čas na home officech, což bude možná jeden z trendů, který sem do budoucna přijde. Takže tím se vlastně ta klientela jakoby ukrajuje. Stejně tak je to teďka s těmi zahraničními turisty. Prostě pokud sem ta klientela nepřijede, pokud tady nebudou korporátní akce, tak ti, co dělají catering, prostě dál nebudou mít ten biznis. A ten druhý pohled je ten, že pokud tedy někdo, kdo se v tom biznisu pohybuje a umí ho, někdo prostě dobrý hospodský, jednoduše řečeno, jestliže neuspěje v jedné hospodě, když to řeknu zjednodušeně, tak je velmi malá šance, že tam uspěje někdo další. Protože to, pokud má ten koncept jakoby dobře nastavený od počátku, ale prostě ty turisti, ti hosté ho nenajdou nebo se netrefí úplně do toho místa, protože restaurace je také mimochodem hodně o tom, kde se nachází, stejně tak hotel, tak prostě nebude pokračovat. Já jsem zažil mnoho případů, kdy prostě se vystřídali tři provozovatele a všichni tři byli neúspěšní za sebou. A největší jako smrtí toho provozovatele je samozřejmě nájem. A zvlášť v centrech těch historických míst, zvlášť v Praze, v jiných, Krumlově, tam, kde je někdo v nájmu, tak prostě ať má ty hosty nebo nemá, pořád musí počítat s tím, že je v nájmu a ty nájmy jsou poměrně vysoké. Zvláště tady v Praze si myslím, že dojde časem, bude to asi cesta bolestivá, ale dojde i k přepsání té mapy, řekl bych, té výše toho nájemného, protože ty částky, které tady často ještě v roce 19 prostě si ti provozovatelé nebo ti majitelé těch objektů jako představovali, že dostanou za to, že u nich bude restaurace, jsou už dneska úplně mimo realitu. O kolik myslíte, že by mohli klesnout, o kolik procent ceny nájmu pro restauratéry, třeba ve velkých městech, jako je Praha, Brno, Ostrava? Já si to takto teďka v tomto okamžiku nedovedu představit, ale to, co umím říct rovnou, je to, že prostě v některých místech, netýká se to třeba celých těch měst, jsou to centra, dejme tomu v Praze, Praha 1 okolí, prostě vzhledem k tomu, že nebude ani ta klientela, tak nebude možné ani nikde ty finanční prostředky vygenerovat. Proto my jsme taky žádali města, obce, aby byly vstřícní v tom začátku, aspoň těm provozovatelům, kteří jsou třeba v jejich objektech v nájmu, protože to je jediná cesta, jak ten objekt udržet. Když jsem byl v roce 2009, tuším, v Budapešti, tak tam to bylo úplně zřetelně vidět. V tom centru toho města to bylo vlastně město duchů. A dneska, když si projdete Prahou, tak najdete ulice, které už to trošku připomínají. Prostě prázdné výlohy, ukončený provoz. A to si myslím, že je škoda, protože to tomu městu bere částečně jeho život. Ale dá se i říct, že on je to vlastně přinutí ty majitele těch objektů, protože pokud nepůjdou s cenou dolů, tak tam nikdo nepřijde. A oni přijdou tak jako tak o peníze. Možná, že ano, ale on je to takový zdlouhavější trošku proces. Vždycky. Já to možná vidím jednoduše, jak to mně to přijde to jako selský rozumem. Selským rozumem to tak vidím. Pronajmu to za moc velký peníze, nikdo mi tam nejde, no tak aspoň něco, tak snížím cenu. Ano, tam, kde jako ukončí ten původní nájemce, se k tomu může ten majitel nakonec dobrat, ale dneska jsme na volném trhu, zaplať pán Bůh, a tenhle proces chviličku trvá. Stále mám teď v hlavě ten home office, protože jsem se teď setkala s názorem restauratéra, který má restauraci v centru
Prahy a který si stěžoval, že je to hrůza, protože si lidé zvykli na to, že jim to jídlo někdo přiveze domů, je to rychlý, nikam nemusí a je to levnější než v té restauraci a tím pádem on tam má prázdno. Zaznamenal jste také tyto stížnosti? Ano, samozřejmě. Nicméně si myslím, že je to vývoj, který se pouze urychlil v tomto případě. Že by se to tak jako tak stalo? Stalo by se to určitě do budoucna. To se domnívám, že ano. Protože když se díváme na gastronomii vůbec ve světě, tak zaprvé je třeba říct, že lidé chodí do restaurace za zážitkem. Oni tam nechodí primárně jenom proto, že se chtějí najíst, s výjimkou těch poledních možná jaksi hostů, kteří jsou v práci a musí se někde odstravovat. Ale oni tam chodí za určitým zážitkem. Takže nemyslím si, že by gastronomie byla do budoucna ohrožena tím, že by prostě lidé si oblíbili krabičky a osobně už je nechci ani vidět. Ale myslím si, že prostě to jádro té gastronomie, to, že chodíme do restaurace, se chceme potkávat s lidmi, pořád zůstane. Ale tento trend, o kterém mluvíte, ten byl už ve světě znám dávno před pandemií, kdy vlastně rostl ten poměr té dovážky jídla, ten food delivery v podstatě celosvětově. Protože lidé zjistili, že si můžou večer, aniž by někam chodili, prostě objednat svoje oblíbené jídlo. Teď to trošku uspíšila možná ta situace. Takže já bych se toho vůbec nebál. Naopak mám třeba zkušenosti od našeho kolegy z jižních Čech, který má v Budějovicích velmi známou restauraci, kam se mu hosté naopak vraceli, vrací se i teď. A zároveň mu ještě jakoby narostl ten poměr těch jídel na tu dodávku. Ano. To, co tam je zásadní problém, pokud bys měl jít jako opravdu do detailu, je to, jak se chovají ty firmy, které tu zavážku jídel zajišťují. Jak to myslíte? Protože v době pandemie, kdy tedy viděli tu příležitost, tak ty provize u některých těch společností se zvedly až na 30%. A ten provozovatel má vlastně jenom jednu možnost. Buď to teda ta firma to přičítá k tomu jídlu, což je ta správná aférová cesta. Jestli si chci dát pizzu v Německu za 14 euro na místě, tak ji dostanu. Když si chci nechat dovést do domu, bude mě stát 17. Ano. Ale v mnoha případech si vlastně ještě ukrajovali ty restaurace, které byly v té krizové situaci z té obchodní marže, vlastně tu provizi pro toho provozovatele nebo pro toho, kdo někam to jídlo doveze. Protože ono to není jenom o tom, že vám ho někdo někam doveze. Ono je to hlavně o tom, že vás někdo na tom internetu jakoby najde. To znamená, že si vás tam vyhledá. Na tom vlastně je postaven ten biznis. A to jsme teď volně přišli k zdražování, protože všechno zdražuje. To vidíme kolem sebe. O kolik teď bude podle vás dražší oběd v běžné restauraci, než byl před pandemií? To je velmi častá otázka poslední dobou. My to takhle říct asi úplně neumíme. Ale je úplně logické, že se inflace v loňském roce byla 3,2%, prakticky nejvyšší za 10 let. Všechny vstupy se tím pádem možná s výjimkou energií vlastně zvýšily. Takže je logické, že ten, kdo má klientelu, ten, kdo dělá dobrou kvalitní službu, musí nutně promítnout to zvýšení těch nákladů do svých cen. My to odhadujeme někde kolem 5 až 10%. Ale proč to není tak jednoduché? Protože, jak jsem už tady uvedl, ten trh je poměrně pobořený a na mnoha místech ti zákazníci nebudou. A tam tu příležitost už ten provozovatel tak úplně jakoby nemá. A pak jsou tady fenomény, jako jsou třeba jedna restaurace na venkově, kde když zdražíte pivo o 3 koruny, tak prostě všichni se zbouří a revoluce. Už k vám nepřijdou. Aniž by si uvědomili, že když si jdou koupit ledničku, tak je vůbec nenapadne smlouvat o tom, kolik by ta lednička měla stát. Čili to je takový u nás pořád zkreslený pohled na gastronomii, protože pak jedete na dovolenou, třeba do Španělska, a vůbec vám nepřijde divné, že za jídlo dáte 18 až 20 euro v restauraci, ale když si to promítnete na naše ceny, tak budete říkat, že to je drahé. My jsme prostě jednoduše řečeno zaspali tu dobu toho zdražování. Jsme velmi levní, co se týká gastronomie. Teď se situace trošku v posledních letech lepšila do té pandemie. A zákazníci nás takhle i bohužel vnímají. Neuvědomují si, že to není jenom to, že uvařím pokrm, ale že zatím je nějaká služba a že zatím prostě jít do té restaurace je zážitek a za ten zážitek by měli adekvátně zaplatit. Věříte, že když už je nás plno očkovaných a ta situace je teď taková, jaká je, že už se na podzim zase nezačne všechno zavírat? K
To, kdybych věděl, tak si založím konzultační společnost. To skutečně nikdo z nás netuší. Jsou tady jaksi pořád představy o tom, dokonce i epidemiologové hovoří o tom, že by se to mohlo znovu vrátit, ta situace. Já jenom věřím v to, že zaprvé jsme se za ten rok a půl naučili, jak vlastně dělat tu službu bezpečně. To my už opravdu umíme. A za druhé, že jsme postoupili i v té medicíně, do toho já moc mluvit nemůžu, protože nejsem odborník, ale samozřejmě máme očkování, to jsme na počátku neměli, máme úplně jiné možnosti testování. Čili já doufám, že pokud by se něco podobného začalo znovu opakovat, že už budeme schopni nastavit takový systém, aby nemuselo dojít k uzavírání části toho ekonomického segmentu, což byly v tomto případě služby a obchod, a úplnému uzavření, ale že prostě budeme schopni poskytovat ty služby i dál. Děkuji, že jste přišel do XTV. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Hezké léto. Naschledanou. To je pro dnešek vše. Těším se u dalšího pořadu Nebezpečně. Naviděnou.